Anton Pavlovič Čechov, smet úředníka. Jednoho krásného večera, neméně krásný exekutor Ivan Dmitrič Červiakov seděl v druhé řadě křesel a hleděl kukátkem na kornevelské zvonky. Hleděl a cítil se na vrcholu blaženosti. Ale najednou, v povídkách často setkáváme se s tímto ale najednou. Spisovatelé mají pravdu. Život je tak plný náhlých obratů. Ale najednou jeho tvář se svraštila, oči se obrátily v sloup, Dech se zastavil, odstrčil o očí kukátko, nahnul se a... Hepčí! Jíchl, jak vidíte. ti nikomu a nikde se nebrání. Tíchají i mužíci, i policijní ředitelé a druhdy také tajní radové. Všichni kýchají. Červjakov ani dost málo se nezarazil, utřel se šátečkem a jako zdvořilý člověk pohledl kolem sebe, neznepokojil někoho svým kýcháním. Ale tu, jež bylo mu upadnouti do rozpaků. Spatřil, že stařeček sedící před ním v první řadě křesel, utíral si svou pleš i krk rukavičkou a co si bručel. Stařečkovi. Červěkov poznal státního generála Bryzžalova, sloužícího u dopravní zprávy. Poprskal jsem ho, pomyslel si Červěkov. Není to sice můj představený, je cizí. Přece však se to nesluší. Musím se omluvit. ti. Červěkov zakašlal, nachýl se trupem k předu a zašeptal generálevi do ucha vaševstvo. Poprskal jsem vás. Mimo nadání. To nic nedělá. To nic nedělá. Probůh, odpustte. když jsem to nechtěl. Ach, seďte. Prosím vás. Nechte mě poslouchat. Červiakov se hloupě usmál a sečal se dívat na jeviště. Díval se, ale blažeností již necítil. Začal ho trápět nepokoj. V přestávce přistoupil k chodil chvíli vedle něho a překonav nesmělost, zakoktal. -po Poprskal jsem vás, vaše vstvo. Odpustte, vždyť neže bych... Ach, přestaňte, když jsem na to zapomněl, Vy však ustavičně otémž, řekl generál a netrpělivě pohnul Zapomněl. V očích však hoří zlostí. Pomyslel si Červjakov s podezřením pohlíže na generála. Ani mluvit ti nechce. Měl bych mu vysvětlit že jsem některak nechtěl. Je to zákon přírody. Sice si pomyslí, že jsem chtěl naplit. Nepomyslí si to nyní. Později si to pomyslí. Červjakov po příchodu domů vyprávěl manželce o své sprostotě. Manželka, jak mu připadalo, příliš lehkomyslně pohlédla na událost. Jenom se polekala, později však, když zvěděla, že Brizžalov je cizí, uklidnila se. Přece však zajde k němu. Omluv se. Pomyslí si, že se nedovedeš chovat i ve společnosti. To je to právě. Omluval jsem se, ale on si divně. Ani slova kloudného neřekl. A také nebylo kdy na rozmluvu. Na zítří Červiakov oblékl se do nové uniformy, dal se ostříhat a šel k Brzžalvu podat vysvětlení. Vešet do přijímacího pokoje generálova spatřil tam mnoho prosebníků. Mezi prosebníky pak též samotného generála, který už začal přijímat i prozby. Vyslechnu v několik prositelů, generál pozdvihl očí svých též na Červiakova. Včera v Arkádii. Pamatujete-li se, vaše vstvo? Začal referovat i exekutor. Tichl jsem a nenadále jsem poprskal. Od jaké hlouposti? Bůh ví co? Co si přejete? Obrátil se generál k následujícímu prosebníkovi. Nechce mluvit ti, pomyslel si Červiakov v ledno. Zlobí se tedy. Ne, toho nelze tak nechatí. Vysvětlím mu. Když generál ukončil rozmluvu s posledním prosivníkem a namířil do vnitřních pokojů, Červiakov učinil krok za ním a zakoptal. Vaše vstvo, jestliže se osměluj, vaše vstvo, znepokojila ti tedy právě jen z citu mohu říci, lítosti. Nebylo to na schvál. Sám ráčíte věděti. Generálova tvář nebyla plačtivého výrazu. Mávlo rukou. Vy si prostě děláte ze mě posměch, ctěný pane. Řekl, Skrýba je se za dveřmi. Jaký pak tu posměch? Pomyslel si Červěkov. Vůbec tu není žádného posměchu generál. Nedovede však pochopit ti. je -li to tak, nebudu se již omlouvat i před tímto hrdopiškem. zhovem. Napíši mu dopis, ale nepůjdu k němu. Na mou věru nepůjdu. Tak přemýšlel Červěkov jde domů. Dopisu generálovi nenapsal. Přemýšlel, přemýšlel a nějak nemohl vymyslet ti dopisu toho, musel na zítří sám ti vysvětlovat. V -v včera jsem přišel vaše vstvu. Znepokojovat. Zakoktal, když generál pozdvihl na ní tázavý zrak. Nikoliv, abych si dělal posměch, jak jste ráčil říci. Omluval jsem se za to, že kýcha je. Prskl jsem, prosím. Ale dělat si smích ani mě nenapadlo. Budeme-li si dělat i posměch, pak žádné ani úcty k osobám nebude. Táhni ven! na najednou se synalý a rozechvělý generál. Co prosím? Tázal se šeptem Červiakov, trna úžasem. Táhni ven! Opakoval generál, zarupav nohama. V břiše Červiakova, co si se utrhlo? Ničeho nevida, ničeho neslyše, Souvl ke dveřím, vyšel na ulici a vlekl se domů. Ani nesvlékl uniformy. Lehl si na divan a zemřel.